Ve středu 21. dubna se také královéhradečtí policisté zapojili do již 6. ročníku celoevropské akce Speed Marathon na podporu zvýšení bezpečnosti na silnicích. Jedná se o akci, která je zaměřena na kontrolu zejména rychlosti, ale i dodržování ostatních pravidel silničního provozu. V podstatě jde o to, že lidé si sami dávají tipy, kde by chtěli policejní hlídku vidět, kde dle jejich názoru dochází k porušování rychlosti, a policie tyto místa vytipuje a potom samozřejmě v rámci Speed Marathonu na to reaguje a snaží se tam v těch místech vlastně tu rychlost měřit. Královéhradečtí policisté za dobu konání dopravně bezpečnostní akce zkontrolovali celkem 254 vozidel, přitom zjistili 142 přestupků. Většinu vyřešili z řidiči na místě uložením blokových pokut v celkové výši 94 600 korun. Většina zjištěných přestupků se týkala nedodržení povolené rychlosti. 6 řidičů bylo přistiženo při držení mobilního telefonu za jízdy, jeden přitom neměl zapnuté bezpečnostní pásy. Samozřejmě, že Speed Marathon je jenom jedna z akcí dopravně bezpečnostních. Samozřejmě policie bude v těch kontrolách pokračovat. Dopravní kontroly v letošním roce odhalily přibližně stejný počet hříšníků jako loni.